Transformák Karel. Brr, to je venku ale zima, že, Bobby? Nevím, jestli je moc bezpečné být v takovémhle počasí ve vodě. Ale ne, Bobby, vypadá to, že na řece je spousta ledu. To vypadá hodně těsně. Myslíš, že budeš schopný projet? Dávej pozor! Ne, Bobby, doufám, že nejsi zraněný. Jsi v pořádku, Bobby? Drž se, je tady Sam. Same, potřebujeme pomoc pro Bobbyho. Uvíznul mezi dvěma ledovci. Můžeš prosím zavolat supernákladák? Ahoj, Karle. Bobby měl nehodu a uvíznul v ledu. Pomůžeš nám? A v jaké vozidlo se přeměníš, Karle? Wow, teď jsi super ledoborec. Tak, jdeme na to. Vydrž, Bobby, už je tady super nákladák. Proráží celý ledovec a rozbíjí ho na spoustu malých kousků. Tady je vlek, Bobby, chytni se ho. Samé, mohl by si zatím sehnat Toma? Budeme potřebovat vzít Bobbyho do dílny. A už je tady Tom, Bobby. Ten už se o tebe postará. Wow, super nákladáku, ty jsi úžasný. Myslím, že je na čase jít, supernákladáku. Díky, že jsi zachránil Bobbyho a rozbil led na řece. Teď už je bezpečná i pro ostatní čluny. Sbohem všichni, uvidíme se příště. Transformák Karel.
Ahoj, Ethane. Co pak se přihodilo? Vypadáš nemocně. Jsi v pořádku? Každopádně si potřebuješ odpočinout. Ale nový most musí být už dneska postavený. Ale netvař se tak rozmrzele, Ethane. Zavoláme na pomoc transformáka Karla. Ten tě dokáže na jeden den zastoupit. Hej, Karle! Ethan se dneska necítí moc dobře, ale nemůžeme se bez něj obejít při stavbě nového mostu. Budeme potřebovat tvoji pomoc. Máš čas? Super, tak pojďme na to. Tohle je fakt parádní místo, Karle. Tak a do jakého vozidla se dneska přeměníš? Do sklápěče, jasně. Čas na přeměnu. Pojď na to, transformáku Karle. Super, vypadáš přesně jako Ethan. A teď hurá na staveniště postavit nový most. Podívej, Karle, jeřáb Charlie už na nás čeká. Teď pojďme přemístit tyhle kostky na druhou stranu. Jde ti to skvěle, Karle. Je na čase převést náklad na druhou stranu. Je, víš přesně, kde to vyložit, Karle? Neboj se, já ti to ukážu, pojeď se mnou. Přesně tak, hned první vlevo před námi. Vidíš to? Tak přesně tam potřebujeme vyložit náklad. Ještě nám toho trochu zbývá, pojďme se vrátit a převezeme ten zbytek. Je to. Perfektní, Karle. Už nám toho zbývá jenom troška. A je hotovo. Skvělá práce, Karle. Díky moc za tvoji pomoc. A teď už je na čase jít domů. Měj se, Karle, a brzy zase na viděnou.